Takže nevím proč, ale našla jsem krávu v koupelně. A na pomoc jsem si vzala tady svého krásného vlčka. Vidíte? Tak, pojď. Tak. Kráva. Ano, počkejte. Vezmeme si pomoc. Tak, ano, vezmeme. Tak. Ano, jen tak dál. Ale tak mu trošku pomůžu. Už sklepla a mám si kůži. Mám kůži. Dobrá práce. Dostaneš pochoutku, kuřátko, dostaneš. No, au, to se nedělá. Tak, ahoj příště.